Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Ahoj, vítejte u dalších Mergádových tipů. Tentokrát se jedná o speciální vydání, kdy si představíme novou funkci v Mergádu, které říkáme custom formát, a díky ní můžete dostat do Mergáda libovolný XML nebo CSV soubor. Pojďme se na to podívat. Takže podíváme se jak na to. Začneme klasicky tím, že vytvoříme nový export. To znamená, v Mergádu na hlavní stránce klikneme na tlačítko Nový export. Zde zadáme URL adresu datového souboru, který Mergádo v tuto chvíli neumí samostatně naimportovat. Dáme pokračovat. Jakmile proběhne počáteční analýza, tak tady vidíme nové tlačítko ručně nastavit zdrojový formát. Po kliknutí na tohle tlačítko se už dostaneme do hlavní stránky, kde si vlastně namapujeme jednotlivé vstupní elementy na takové, co Mergado zná. Tady na levé straně vidíte jednotlivé elementy z toho vstupního feedu, tak jak je Mergado rozpoznalo, jsou i seřazeny v takové hierarchii, jak jsou zanořené pod sebou. A tady na pravé straně je zapotřebí zkontrolovat a případně nastavit správné elementy, které Mergado umí rozpoznat. Tyhle elementy vychází z naší vlastní specifikace Mergádova produktového feedu. Význam jednotlivých elementů najdete na našich stránkách. Pod videem doplníme odkaz na specifikaci Mergado Product XML, což jsou právě elementy použité zde na pravé straně. No a na této stránce se tedy jakoby musí napojit jednotlivé elementy z toho vstupního feedu na Mergádovo XML a tím si vytvoříme náš vlastní formát v nějaké naší vlastní specifikaci. Zadáme si ještě název exportu, můžeme si to pojmenovat libovolně, takže třeba vlastní feed. Jsou zde dva povinné elementy, je to tady popsáno v nápovědě, že je zapotřebí vybrat element, který je takzvaně rootovský, je to vlastně ten hlavní element, podle kterého Mergado pozná, že se jedná o validní XML soubor. A v té naší vstupní specifikaci, i tady vidíme podle té úrovně zanoření, tak se jedná o tady ten element products. A my z něj uděláme element channel, což bude ten náš vlastně jakoby kořenový element. A další povinný element je, aby Mergado rozpoznalo jednotlivé položky, tak k tomu potřebuje ještě nadefinovat element item. No a tady v té naší specifikaci to představuje element product. Takže tady zvolím, že tohle bude item. No a element item reprezentuje jednotlivé položky v tom feedu, takže Mergado má teďka nějaký počáteční kořenový element a následně už pro každý item, to znamená v tom vstupním feedu pro každý element product, bude vědět, že tenhle element obaluje vlastně samotnou položku, samotný produkt a dokáže do Mergáda takové produkty naimportovat. Jsou zde tyhle dva elementy, channel a item, jsou jediné povinné, no a pak jsou tam ještě tři doporučené elementy. Ty doporučené elementy jsou vlastně název položky, který v Mergádově specifikaci má označení name exact. Pak je to jedinečný identifikátor položky, který v Mergádově specifikaci má označení item podtržítko ID. No a pak je to adresa na produkt v e-shopu, který v Mergádově specifikaci značíme jako URL. Na té pravé straně se nám už předvybrali některé elementy, které Mergado rozpoznalo podle názvu, mají prostě stejný název jako v té Mergádově specifikaci, ale není problém klidně tady tyto elementy ještě změnit, pokud by to uživatel potřeboval.
Já se tady podívám, kde bychom mohli mít ještě na název položky a URL adresu. Takže tady v Product ID to by mohlo být to naše Item ID. Title to by mohl být třeba název položky. No a URL to bude cílová adresa zboží v e-shopu. Elementy, které nechci nějakým způsobem tady jakoby přemapovat, tak můžu nechat tu volbu propsat, jak je, a přenesou se mi do Mergáda vlastně se stejným názvem. Tak, já myslím, že to by na začátek vlastně stačilo. Ještě tady je, pokud tam máme varianty produktů, tak se doporučuje označit to jako variant. V tuto chvíli bych asi doporučil, nebo tady mám nějaké parametry, ale já bych asi doporučil, ať si vyzkoušíte v tom prvním kole nastavit třeba ty hlavní elementy a později se k tomuto nastavení můžete vrátit a případně si tu specifikaci upravit. Ukážeme si, jak na to. Já si teďka uložím to, jak jsem si to nastavil. No a v tuto chvíli už tady mám jako zdrojový formát ten můj vlastní feed. A pokud bych chtěl ještě něco upravit, tak můžu opět přejít na tu stránku s nastavením jednotlivých elementů. Můžu si tady něco změnit, opět uložit. A zase se dostanu na tu počáteční stránku, kde si vybírám ten zdrojový a výstupní formát. No a v tuto chvíli tady už bych si vybral, jaký chci mít formát na výstupu, ať už třeba Heuréku, Zboží.cz, Glamy, Favy, Google nákupy, Facebook, tady si už všechno můžu vybrat. Nechám tady v tuto chvíli třeba ten náš Mergado XML feed. No a dám pokračovat. No a v tuto chvíli už se mi ten feed, který Mergado neumělo načíst, sam jako napřímo, tak pomocí toho mnou vytvořeného vlastního formátu se do Mergáda produkty dostanou. V tomhle mém ukázkovém feedu byl pouze vlastně jeden produkt, takže se mi naimportoval do Mergáda. Další užitečný tip, věřím, pro vás bude to, že v exportu v části nastavení přibylo u toho vlastního formátu nové menu, je tady napsáno vlastní formát, no a po kliknutí na tohle menu se opět dostanu na stránku s mapováním elementů a můžu si opět upravit tu moji specifikaci, pokud by některé elementy nebyly do Mergáda převedeny v pořádku. Tak, to je z Mergádových typů speciál zaměřených na vlastní formát, nebo jak my říkáme custom formát, všechno. Budeme rádi, když tuhle funkci vyzkoušíte a dáte nám zpětnou vazbu, jak se vám s ní pracuje. Věřím, že bude užitečná pro nejenom feedy třeba zahraničních zbožových srovnávačů, které Mergado zatím nemá implementované, ale stejně tak pro feedy od dodavatelů a pro nějaké speciální feedy, které vytváří různé e-shopové platformy, a do Mergáda tak dostanete více dat. Děkuji za pozornost a vaše názory nás budou zajímat na naší technické podpoře nebo na fóru. Tak to bylo z Mergádových typů speciál všechno. Díky za pozornost a příště se těším zase na viděnou, naslyšenou. Ahoj! Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.